Vzhledem k tomu, že jsem pro Ačka točil s Leošem videa, tak jsem si říkal, že vyzkouším i výkup svého starého miláčka a jsem velmi spokojený. Já bych chtěl vzkázat, že když si to auto někdo koupí, tak bude strašně spokojený, protože to auto mělo ten nejlepší servis, možná lepší než moje přítelkyně. Je to Jaguar, já jsem vždycky měl Jaguary, kromě výjimky, když jsem měl Volvo, ale pak jsem měl dvakrát za sebou Jaguara, tu značku mám strašně moc rád, mám ho vlastně 6 let. Nevím, jestli vtipnou nebo silnou historku, ale musím třeba říct, že jsem teďka zpětně trošku dojatej, protože to auto nikdy nenechalo ve štychu, že to prostě bylo fakt skvělá kára po celou tu dobu, co jsem jí měl, a teď budu trošku brečet.